Nesprávný typ dne. Nesprávný typ dne. Prosím pozor. K Trninám. Příští zastávka k Trninám. Dobrý den. K Trninám. Příští zastávka. Petrov, Bohuliby, Obora. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Příští zastávka je na Znamení. Petrov, Bohuliby, Obora. Příští zastávka. Petrov, Bohuliby. Petrov, Bohuliby. Příští zastávka. Petrov, Delvita. Dobrý den. Pozor, v příští zastávce je povinné zastavení. Petrov, Delvita. Příští zastávka. Petrov, Nádraží. Přestup na metro a příští zastávka v Chaloupkách. Zdravíčko.
Prosím pozor, změna tarifního pásma. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Linka 459. Směr k Trninám.